Já musím vzpomenout na jednu krásnou story, která se stala v tom 89., když jsme stáli na těch náměstích a cinkali těma klíčkama a volali jsme konec vlády jedné strany. A Jirka stál a tak si prohlížel ten dav, co to volá, a absolutně mu to nešlo do hlavy. A až byla pauza a čekalo se na nějaký proslov, tak sám do toho ticha si dal konec vlády jedné strany. Teď ti lidi se všichni otočili, co to má znamenat, a on říká, já jsem solista, já nebudu řvát s davem. V 60. letech, když byl Jiří Kodet v angažmá v Činoherním klubu, tak oni jeli na zájezd do Anglie. Jirka si sebou vezl 55 liber, což, jak sám říkal, byly tehdy 3měsíční platy a jeden oblek. Přijel jsem do Anglie a řekl jsem si, nenavštiv v Anglii Hilton a je to, jako kdyby tady nebyl. Ostatní kolegové pochopitelně škudlili, ale já jsem tam šel. Sedl jsem si ke stolku, lusknul jsem na číšníka, ten pohunek to okamžitě pochopil. Přišel ke mně a jsem mu naznačil, že chci jídelní lístek, on měl jasno, byl z Hiltonu. Dal mě jídelní lístek, já neznaje jediného slova v anglickém jazyce, zabodl jsem prst do jednoho z pojmů. Píkolík odešel. Uchopil jsem Timesy a předstíral jsem četbu. Asi po 15 minut čekání se otevřely dveře a do místnosti vjel na vozíčku 14-poschodový svatební dort. Pochopil jsem, že to patrně bude ta moje objednávka. Všichni kolem tleskali a hledali nevěstu. Já jsem tam byl zcela logicky sám. Přivezli mi dort ke stolu, šoupli mi ho na desku. Já jsem uchopil moučníkový příbor se špachtličkou. Naštěstí doma jíme na stříbře, takže se v tom vyznám. Sňal jsem ze 14. poschodí toho dortu jahůdku, kterou byl dort ozdoben. Odložil jsem ji na talířek a decentně jsem ji snědl. Potom jsem tomu blbečkovi naznačil, že ten zbytek si může odvést. Když se opět vrátil, tak jsem mu ukázal, že zaplatím, a on to ku podivu opět pochopil. Přinesl mi účet a tam stálo 50 liber rovných. Já jsem sáhnul do kapsy, dal jsem mu svých 55 a odešel jsem středem směrem na Československou socialistickou republiku. Paní režisérka Chytilová historku o zmrzlině nemá ráda, protože Mirek kecá. Ale my to posuzovat nebudeme. My se teď hlavně chceme znovu potěšit, jak dokonale ji umí. Já se zastavím u jedno natáčení, u jednoho filmu, a sice u natáčení filmu Dědictví a ne Kurva hoši Guten Tag. Film s náma točila, jak jistě víte, režisérka Věra Chytilová. Velmi konfliktní režisérka. My jsme se s kamarádili už první den, protože jsem mi říkal, o vás se říká, paní režisérko, že škrtíte herce a vy jste zatím srandovní tetina. A ona říká, kdo vám to říkal, prosím vás? Já říkám, to mě nikdo neříkal, se stačí dívat, jak jednáte, ne? No to jsem ještě neviděla, od té doby jsme byli kamarádi. A vždycky, když jsme skončili natáčení, tak jsme jeli do takové cukrárny naproti hotelu v brněnskému, který se jmenoval Ampone, a tam měli spousta zmrzlin. A ona měla hrozně a má hrozně ráda zmrzlinu, a tak si objednávala. Objednala si a říká, jednu astružinovou, jednu vanilkovou, jednu čokoládovou,
jednu karamelovou, jednu stáčatelu, jednu bavkovou. No prostě namenovala toho strašně, teď ti to dali na ten talíř a já to zaplatil. Ale to by mě samozřejmě tak nevadilo, že jo? Já jsem to platil rád, pán má platit dámě. Mě štvalo to, co bylo potom. Ona si to přinesla ke stolu a začala frflat. Říkala, to vůbec není ostružinová, to ne. Má tak otřesnou chuť. Jak ze švestek, nebo z čeho. Bo tady tohleto čokoládová, to je z nějaký náhražky, nebo z čeho. To je tak příšerný. Říkám, co je příšerný, Věro, je to tvoje frflání, já už to nebudu poslouchat, mě to nebaví, já toto furt ještě platím. Aby ses neposral. Já jsem říkal, ne, mě to nevadí, že to platím, prosím, že to je jedno. Ale mě rozčiluje to tvoje frflání, proč pořád o tom musíš vyplácat? Já si budu vyplácat, co budu chtít. Tak já jsem říkal, já si budu taky dělat, co budu chtít. A už mě ruply nervy a vzal jsem ten talíř a plesklnul jsem mi ty zmrzliny na ten stůl. A to jsem neměl dělat, ona se urazila a říká, teda to jsem neměl, on mi to připlesknul na stůl, no viděli jste to, to teďka připlesknutý všecko na stůl. Říkám, a běž si koupit sama a svoji zmrzlinu. To víš, že si koupím. A šla k tomu pultu a říká, jeden kopeček vanilkové. Hvězdy.